došlo, řekl bych, k přátelské symbioze mezi Hukvaldy, kde se Janáček narodil, Ostravou, kde Janáček zemřel, nicméně Ostrava, a je to největší donátor festivalu, si trošku střeží to své postavení, takže proto Ostrava a dalších pět měst Moravskoslezského kraje došlo po letech k tomu, že není rivalita mezi krajem a mezi Ostravou, že není to přetahování, kdo má víc platit provoz opery Národního divadla Moravskoslezského a tak dále. Takže v této atmosféře se pracuje daleko lépe a nám to umožňuje, že jsme mohli na Hukvaldy vrátit Janáčkovy opery, které samozřejmě díky tomu opernímu provozu v Ostravě jsme neměli možnost uvádět. Vrátili jsme folklor, z kterého Janáček vyšel, do jisté míry samozřejmě z něho vyšel, nechal se inspirovat. Takže ano, ta symbioza se povedla a dneska si myslím, že už ji všichni berou jako naprosto samozřejmou.